Asi ho projdu sám. Uděláme si teda první semena, je omezený zdroj. Čus, jsem Šurýka, dneska už video z dalšího Minecraftu a dneska lidi je to konečně tady. Normálně vyšla nová mapa, která se jmenuje Farm Tycoon. Po delší době tady máme teda další Tycoon, ano, logicky z toho názvu, že jo? Úplně totální big brain. No nicméně, ale dneska prostě se do toho vrhneme. Já se to strašně těším, protože fakt dlouho jsme tady neměli žádný dlouhý jako propracovaný Tycoon, tak já doufám, že tenhle ten bude stát za to. Mám takový blbej dojem, že tady asi nejspíš máme nějaký tutoriál. Počkej, já jsem teda jako chtěl ten tutoriál si projít sám. Já si ho projdu sám. Ale jak tak koukám, tak to vypadá celkem zajímavě. Máme tady na začátek lopatu, logicky, když budeme něco farmaři, tak by to chtělo lopatu, že jo? S lopatou prý mám hledat pravý tlačítko na to, jasně, hned se nám instantně ten, dirt se nám změnil, jednoduše, chápem se. A my si asi nejspíš budeme muset teď něco vytvořit, počkej, můžeme vycraftit korn, jakože kukuřici? Počkej, tak na to jsem teda fakt rád zvědavej. Korn seedy, tutorial only, wow, počkej, a teďko zase zasadíme kukuřici, paráda. Máme teda zasazenou kukuřici a chápu to dobře, že vždycky něco zasadíme, z toho dostaneme prachy a pak můžeme něco dál kupovat, což je docela fajn. Teďko mi tady říkali, že prý každá rostlina má 4 stádia svého vzrůstu a zároveň to stádium můžeme tady právě urychlit pomocí těhohle hnojiva, což je celkem jako paráda. Tak pojďme to schválit, tady zkusit takhle povyrůst, ano, rostlina nám krásně povyrostla a samozřejmě lidi budu moc rád, když hodíte like, přece jenom, aby nám povyrostl i ten kanál. Hoďte tam like na toto videjko a když tady máme prostě 800 likeů, bude to super a uvidím, že prostě chcete pokračování z tohohle tycoonu, protože věřím tomu, že tohleto dneska natočíme celý, takže hoďte tam prostě like. No hodíme tam taky prostě další tady hnojivo, ty krásnost, to je teda druhý stádium, jak tady koukám. A vypadá to, že rostlina potřebuje vodu. Můžu prosím tě někde dostat do mé vodu, no má třeba nějaký kohoutek, který zapnout nebo něco takového. Jo, počkej, já mám takhle konívku, tak schválně, jo, hele, musím si vzít vodu, jasně. A vodu pak dáme tady do tohohle a už nám stačí, když tam bude mít teďko nějaký to čtvrtý stádium a můžeme to celý sebrat. A nice, krásně, už to krásně vyrostlo, vidíte tu kukuřici, jak tam fakt reálně je. To se mi celkem jako dost líbí, teda bych se přiznal. Sebral jsem to, máme teda kukuřici a prej můžeme jít teda do další místnosti. Takže jo, už se to otvírá, parádička. Máme tady nějakého týpka, který mu to asi nejspíš budu muset prodávat, že jo. Hele, za 6 coinů, paráda, on je celý taky nadšený. My jsme dostali coiny a coiny jsme pak ztratili, skvělý. Jo, nebo teďko mi tady říkají, že co si všechno teda můžu koupit a prej se mám teďko teda portnout sem. Oh, bože, tak ne, on to portny za mnou. Tohle je naše slepičárna v podstatě, kterou si potom budeme moci koupit. A jak to vypadá, tak vždycky, když tam teda dáme nějaký jako semínka, tak oni mi z toho udělají vajíčka, no chápem se, logicky, že jo? A vajíčka potom teda nějak jakože váže divný. Vajíčka si pak vezmeme, ty můžeme podle mě prodat na 100 pro. Jasně, a když takhle mají u sebe tady toto pokpoké a takovýhle věci, tak takže můžeme teda sebrat ty vajíce. Tady máme místo, kde máme teda krávy, můžete si všimnout, že jak jdou úplně totálně takový mrňavý ty kravičky. Když tam dáme teda vít, tak jo, to zase chviličku počkáme a dostaneme mlíko, který teda taky můžeme prodat. Kad nechápu, co tam teda dělá ta kočka, která to mlíko, jak si trošičku tam jako jim krade, jo. Víte, jak jim to krade prostě tou rukou, zmetek jeden. Pozor, tady máme teda nějaký windmill, protože tady teda asi spíš budeme moci dělat mouku, takže stačí, když to tam dáme a nám se zase vytvoří prostě mouka a bude to hotový. A nice, už je hotová, víte to sami. Takže paráda, takže to jsou nějaké jakoby začátky, které mi tady jako nějak ukázali a jo, vypadá to, že asi ještě půjdeme do hory. Hej, ne, ještě se budeme učit, jak teda udělat chleba, takže já tam teda hodím ty dvě věci. Hodím teda ready, kámo, hodíš tam to ready, jo, počkej, už to mlíko a teď můžu dát ready. Yes, ty se nám teda krásně dělá chleba a máme chleba hotovej? Máme chleba hotovej, paráda. Myslím si, že když takhle budeme dělat jakoby nějaký různý věci, tak potom z toho získáme daleko víc těch farm coinů na 100%. Jo, a máme to teda jemu tady prodat a máme získat teda 15 farm coinů a koupit si sůl, cukr a zároveň tady nějakou prostě lahvičku, nádobu a tyhle ty tři věci, co s nima?
Jasně, nám se teďko tady teďko spavnula nějaká další věc. Myslím si, že nejspíš asi oni teďko budou jakoby do těch lahviček, teď když tu lahvičku tam teďko dáme, tak vlastně oni to můžou naplnit právě něčím a to pak můžeme prodávat taky, nebo nevím, jak to mám v podstatě popsat. Teďko mi říkají, že máme teda dát tady tohletu, ten zelený, to zelený tlačítko a zapneme produkci, jo, anže ještě si říkám, že jako jestli mám. No asi ne, má pravý tlačítko, kámo, co se s tím děje, proč to nefunguje? No, možná tu jahodu mám dát sem, ne? Počkej, ne, to takhle nefunguje. Počkej, tin can, jo, ten to takhle můžu dát sem, pak sem dáme sůl, cukr a teď dáme ty jahody. A jasně, to je zavařovačka, takže my vlastně uděláme zavařený jahody v podstatě. A to potom můžeme teda taky prodávat, chápu to prostě dobře. Jo, tak to je celkem cool takhle jako, jak je to takhle udělaný, to se mi fakt líbí. Jo, a to je vrdebrý všechno už konečně, takže teď už je to vše a jdem se o toho vrhnout. Jdeme konečně vydělávat nějaký pořádný prachy. Už nás to tady teda portnulo a vy můžete vidět, co všechno si teda budeme v budoucnu moci koupit. Tady všude se nám to takhle ukazuje, což je docela hezký, že se nám to takhle teda jako ukazuje, co mi fakt jako líbí. Ale na začátek to bude celkem jako docela asi jako složitý, no, abych se přiznal. Jasně, tady teda máme nějaký farmer's guide, kdyby náhodou jsme potřebovali radu. A tady máme dokonce i nějaký recepty. Wheat recipe, tomato recipe a potato recipe. Máme tady samozřejmě i lopatu, tu si můžeme vzít a zároveň si vezmeme i tady teda konívku na to zalejvání. Dobrý, vypadá to, že už přestali kecat, takže jsem za to docela rád, že už konečně můžeme tady něco teda dělat. A pojďme se kouknout na ten recept, takže wheat recipe. Jo, takhle já to můžu i položit. Hej, to je docela cool, že to takhle můžete položit, ale no nechci nic říkat, jako je to tady docela jako dementně položený, nevadí. Další recept si můžeme dát sem a ještě sem, takže máme tady recepty takhle krásně jako hozený, no nevadí. Takže na wheat potřebujeme teda jedno semínko, tyčku a dirt. Jasně, počkejte, že já tady fakt tu mám jako survival i hozený, což se mi na jednu stranu docela líbí. Ještě má koník tady, nice, bude konina. Takže já když v podstatě přijdu sem a vlastně začnu ničit i dřevo, tak já to dřevo vlastně můžu využít k tomu, abych právě mohl něco takhle vycraftit. Takže já budu potřebovat teda nějaký za prvé tyčky, takže rovnou tyčky prosím tě udělej. Potom teda potřebujeme semínka, takže ty semínka teda bychom mohli takhle sehnat právě jenom z toho, že to tady takhle teda poničíme. To by bylo celkem fajn. Já doufám, že potom teda ty semínka na nějaký ty další věci, co tady budeme jako vyrábět, tak jakože se nám třeba, já nevím, jak to říct, když to poseká. Tak jako, že získáme nějaký semena z toho, že to nebudeme muset snad všechno furt kraftit, protože to by bylo celkem taky jako docela nadlouho, si vám řeknu, ale co to tady je? WTF, kámo, běž pryč! Co to je? To je, jak kdyby tady byl nějaký krtek, nebo já nevím. Je možný, že tady máme krtka. To mi neříkej, že tady mám krtka, sakra, ne, to nechci. To jako nevypadá moc dobře. No a nevadí, ale máme se teda snad všechny věci. Kouknu se, co mě teda ještě reálně chybí. Jo, ten dirt, jasně, takže dirt ještě bychom si teda měli vykopat taky. Právě musíme někde nakopat, protože kámo, co to? Krysa! Běž pryč, Kryso! Dobrý, Krysa je mrtvá, máme z ní aspoň kost. Kost z Krysy? WTF? No celkem jako že zírám. Zatím to vypadá jako zajímavé teda, jako abych se přiznal. Dobrý, tak máme snad jako všechny věci, mám toho docela, no 7 dokonce, to je docela dobrý. A kde mám teda sakra akorát vzít krafťák? To mi, počkej, já jsem taky vykraftit krafťák. Kámo, ale logicky, že jo, dávalo by to logiku, že bych si ho měl se udělat, že jo. No ne, dokonce tady mám i creepera, to si ze mě děláš legraci, ne kámo. Tak creeper půjde do háje. Creeper půjde do háje, ještě prosím tě, umři prosím. Protože sorry, já už úplně vidím, že by ten creeper mi to tady úplně totálně všechno zničil. A hlavně to jako fakt jako nepotřebuju, tady zároveň bych i umřel, jo, takže to se mi fakt jako nechce. Nicméně, já si teďko tady teda naberu zase to dřevo, uděláme si teda krafťák, ať teda máme to takhle hotový. Já jsem trošičku předtím očekával, že jako, no nechci říkat, ale že tady prostě nějaký ten krafťák bude a že to nebudu muset takhle hrotit, i když počkej, možná když se koukneme dovnitř, takže možná najednou zjistím, že ten krafťák tam máme. Což to tady někde bude. Jako bych to neříkal, dokonce i máme dokonce i cake, tak to je docela fajn, tak tady dáme dřevo místo toho, no nevadí. Ok, takže uděláme si teda první semena, tohoto by mělo být snad teda nahoře a tady. Wheat seedy, dobrý, takže máme wheat seedy, máme jich 7 a můžeme to takhle krásně využít a pojďme to teda aspoň zasadit, ať už máme teda konečně něco a můžeme se aspoň o to nějak teda starat. Jinak já teda ty wheat seedy hodím vlastně někam sem, já to nebudu dávat nikam jinam, prostě budu to dávat tam, kde by to teda reálně mělo být. Jo, když koukám, ono to, jasně, já to musím
nejdřív to je vlastně takhle udělat, že jo, ty místa na to, takže ano, hezky to takhle zasej, a ještě jedno, díky, a ještě potřebuji jedno, tak tady třeba to dáme. Tak super, máme to vyřešený, já teda si jdu vzít vodu a zkusíme to teda rovnou i zalejt, já to teda, aby to bylo jako rychlejší, když jo, koukám, že mi to ještě zalévat teda nemůžem. Já jsem trošku očekával, že už to teda reálně půjde, ale cože? Kriso, ty mi to nebudeš hrát, ti říkám. Zapomeň. Teďko reálně asi budu muset čekat na to, než mi to teda vyroste, ale koukám, že tady už se to teda posunulo. Už to trošičku malinko vyrostlo. Takže možná jakoby wheat seedy budou jedny z těch nejrychlejších, což by mohlo být docela fajn. Nicméně tomato je potom teda, že červená vlna, tyčka a zase dirt. Já si měl legraci. A potato je tady právě kytka, dirt a uhlí. Kámo, kde mám vzít sakra uhlí, můžeš mi to vysvětlit, jak musím jít kopat, že si udělám svůj vlastní důl nebo co jako. Počkej, nebo tady vlastně můžu jít do dolů, nej, tohle to dělaný jako důl. Je možné, že tady tudy jako by to mělo být dělaný jako důl, nebo to je dělat. Kámo, tam jak to furt kouká. Je to fakt divný, musím říct, najdu se, že takhle zvláštní, jak je to dělaný takhle. Fair, proč tady je napsáno, že fair, furt neustále. Takový trošku zvláštní. Můžeš mi hlavně jaký říct, kde mám vzít. A počkej, už to chce zalejt, musím jít zpátky. Ještě by to se nezalilo, nebylo by to zalitý a byli bychom v řiti. To si jako nemůžu dovolit, aby mi to najednou z ničeho nic uschlo. Sakra, nemám vodu. Že jako když už jsem tady něco právě zalil nebo dal, tak aby by to aspoň vyrostlo, že jo. Takže aspoň něco takhle, že jo. Hele, kukýsky si dáme, pojď, ať nestrácím rychlost. A já fakt nevím, kde mám třeba sebrat právě tu červenou vlnu. Jakože vím, kde mám, možná jakoby, že bych si vzal ještě jako červený barvy, tak možná z toho by to šlo, ale jo, to je asi jediná možnost, ale trošičku mi přijde fakt zvláštní, že mám dokonce tady jako takhle brát právě i ten, i ten dirt a podobně, přece mi neříkej, že celou dobu tady budu takhle těžit, mi přijde prostě strašně zvláštní, hej, je to šílený až, já se hlavně budu muset teďko za chvilku jít dostat právě do toho dolů, abych teda na něco natěžil, protože jinak jsme úplně totálně v řiti, no jakože ani jedno z toho zatím teda udělat nemůžu, nebo jako potřebuju to, irony na to, abych si udělal teda i vlastně ty šíry a mohl bych je právě ostříhat. No to bude celkem zajímavý. Hele, dostal jsem 20 vítů. Nemůžu ten vít rovnou zasadit? Nemůžu, kámo. No tak to je fakt úžasný. Tohle to bude hodně zajímavý, ty krása. Toto bude fakt zajímavý. Alespoň z toho dostávám takhle ty semínka, tyhle ty sídy klasický. Ale já bych teda spíš radši bral, kdybych z toho dostával jiný semínka, teda jako jo. Takový ty normální, který bych mohl prostě rovnou zasejt. Bylo by to hned lepší. Hele, tady koukám, že ty věci rovnou z toho dostávám automaticky zase znova, což na jednu stranu docela dobrý. Čuž, ale takhle si prostě můžeš nabrat kukýsky, furt neustále do kolečka. A vlastně, jo, máš neomezený zdroj. Jak neomezený zdroj vody, tak neomezený zdroj kukýsů. Paráda. Nicméně mi teda ještě napadlo, že se podíváme možná do toho Farmer's Guide, aby jsme teda věděli, co a jak teda dál, protože třeba tady nemám ani toho týpka, u koho bych to měl teda prodávat, jo, takže to by mě celkem zajímalo, kde to teda máme prodat. Nicméně, basics, tady vidíte teda, že nějaký základy, že takhle můžeme teda udělat právě ten plot, jasně, potom tady máme teda nějaký recepty, jak si vytvořit teda naše seedy klasický a growing process, tooly, watering can. Já už jsem to tady asi pochopil, my půjdeme se teďko vyspat, aby jsme teda už měli konečně den zase znova, ale už jsem to asi pochopil, vy vlastně ty věci, které vlastně tady natěžíte nebo necháte vyrůst, tak vy je můžete potom následně prodat na trhu a ten trh je vlastně na, no já nevím jak to říct, je prostě tam tím směrem, je docela vzdálený, je trošičku dál, ale tam určitě potom dojdeme a tam bychom si možná i mohli nějaký ty semínka koupit. Ale právě říkám, koupit. My musíme nejdřív prostě tady trošičku nadělat jako toho víc, abychom to mohli potom prodat a mohli si říct, že jo, kámo, máme už docela dost peněz, tak pojďme nakoupit další teda věci. Takže to bude trošičku takový menší grind, tahle ta minihra, ale jako vůbec mi to na jednu stranu nevadí, protože zatím mi to baví, jo, je to klasický. To jsem zrovna nechtěl. Je to klasický simulátor nebo lomeno tycoon s farmařením a musím říct, že mi to zatím na jednu stranu baví. Ale pak to bude větší, no, možná víc zábavnější, až budeme mít nějaký ty věci jako ten chicken coop a podobně. Protože pak to bude větší zábava nejen kvůli tomu, že budeme moci prostě dělat další věci, ale prostě nebudeme se tady jako tolik nudit, když třeba necháme právě to, ty věci jako jen tak vyrůst. Ale schválně, mě by zajímalo, jestli ten creeper to tady zničí. Kámo, zničí to? Zničí, to si děláš ze mě legraci, ale aspoň mi natěžil dirt, tak díky moc, kámo. No, já to tady nebudu takhle zdržovat, kámo, těch krysy tady strašně moc tepeš.
šílený. Ty krysy mě prostě, já nevím, jak to říct, ale prostě chtějí mi tady všechno sežrat. Fakt jako nechápu, co to sakra se tady jako děje s těma krysama. Ale já si půjdu teda udělat nějaký další semínka. Potřebuji akorát teda na to ještě nějaký tyčky, když dřeva teďko máme asi jako dost, protože jsem ještě tam vzal nějaký to dřevo, takže by to mohlo vyjít. Jo, zároveň máme dřevo tady, takže bychom to taky mohli využít. Jinak to mi tak napadlo, já vlastně, když mám barák celý ze dřeva a můžu vlastně ničit všechno, co chci, tak vlastně můžu si udělat jakoby z celého baráku věci, ne? To by mohlo vyjít. Tak a mám teda nějaký teda 25 sazenic mám, jo. 25 sazenic bychom tady teda mohli nechat vyrůst a zároveň bychom teda mohli potom zajít právě na ten trh a všechno tam prodat. Na to jsem celkem zvědavý, jestli nám to vyjde, protože já budu doufat, že jo. Jako jestli nám to nevyjde, tak jsme totálně v řeti. Tak prosím tě, hele, tady tohle musíš ta udělat. Musíme mít 25 míst, takže máme 6, 12, 18 a tohle by možná mělo stačit. Kolik máme tady? 5, to je 10. Dobře, tak to je možná trošku víc, než jsem očekával, ale tak nevadí. Hele, tak to tady jakhle hezky teda zasaď všechno, ať to takhle máme a budeme jenom chviličku čekat. Nabral jsem si trošičku víc těch cookiesů, protože prostě proč ne? Když jsou zadarmo, tak proč toho nevyužít, že jo? A teď už prostě jenom zase vyčkat, než nám to tady krásně pomalučku vyroste. A jak už můžete vidět, už tady nám teda se začínají spavnovat právě tyhle ty nezalitý sazenice, takže bychom to tady teďko mohli teda krásně zalejt, aby nám to teda nevopadlo tady nějak, no chápem se. Takže by to nemělo být teda žádný problém, ale jo, doufám, že nám to teda jako vyjde a že nám to za chviličku jako vydělá spoustu peněz, protože jako těžko říct, kolik já z toho teda jako vydělám z těch z toho vítu. Přece jenom na začátek si myslím, že vyděláme strašně málo, ale jako uvidíme. Fakt jako těžko říct. Dobrý, ještě potřebuji jednou, ještě jednou tam musíme dojít a máme to hotový. A už nám to pomalu jistě začíná tady vyrůstat, vidíte to? Najednou se začíná měnit. Ono se to teda mění v souladu s tím časem, kdy já jsem to teda zalil, což je docela zajímavý, že přesně vidíte přesně, co jsem zalil v jakou určitou dobu. Vidíte to? Teď najednou se začíná dělat tohle. To je hustý, jak to vidíte prostě, co jsem předtím zalil a co ne. Tady to je docela zajímavý. Teď se zalije tohleto a pak tady dva. Ukaž. No jo, hele, čušte na to. Prostě paráda, fakt jako paráda. A už jenom poslední a vlastně můžeme jít na ten trh. No to jsem strašně zvědavý, jak toto dopadne. Počkej, já se rovnou ještě najím, ne? Dobrý, ale už to máme. Tak, dej mi to. A jo, já se radši ještě najím, protože on ten trh je docela daleko a bojím se toho, že když tam poběžím, takže by to docela dlouho trvalo, kdybych tam jen tak šel, že jo. Ještě mi tak pár napadlo, jestli tady náhodou se neobjeví nějaký auto, kterým bychom tam mohli dojet, ale vypadá to, že žádný auto tady teda nemáme, takže zatím autem nikam jezdit nemůžeme, což je celkem škoda. Doufejme, že v budoucnu si budeme moci koupit nějaký auto, abychom mohli normálně vždycky sem takhle dojet na ten trh a mohli bychom tam všechno takhle krásně prodat. Přece jenom bylo by to daleko rychlejší, než bych tam prostě takhle dobíhal furt. A uvidíme, no. Tak jo, lidi, už se tady nacházíme, čušte na to. Dobře, find a harvester trader. Takže, kde je harvester trader, kámo. Barm farm decks and sell farm coins. WTF, co tady můžu prodávat? Něco, nějaký farm decks, vůbec nevím, co to sakra je. Tady máme nějakýho týpka, to je advanced trader a ten teda chce, jo, ten nám teda aktivuje, tady můžu mít dokonce ten traktor, tak to je super. Ten traktor se kupuje za ten farm decks a ty farm decks si teda získáme u tam toho týpka. Shiba Inu, já můžu mít pejska nebo kočičku, helikopter, no tak to, ty krásu, tady toho je jak nic. Dobré, hodně zajímavý. Dobře, tady máme teda Seed and Recipes Trader. Ano, kámo, nabízíš mi tady teda seedy, no konečně, konečně víc seedy. Teda je to za 3 farm coiny, no tak uvidíme. Nicméně, kde je ten týpek, který to teda kupuje ode mě? Jo, tady nějaká holka, která ode mě koupí úplně všechno. Aha, seedy na wheat je za 2 farm coiny, to si ze mě děláš srandu. Seedy na ten wheat jsou za 3. A já to mám prodávat za 2? Počkej. Kámo, to mi fakt přijde nějaký jako úplně mimo. Jak to, že to je takhle nevýhodný? Vidíš to tady? Za 3 farm coiny. Počkej, potato seed je za 3, tomato seed je za 3. Tak teď mi sakra řekni, za kolik můžeš prodat tomato nebo takhle? Za 5. Aha, ok, a docela zajímavý by bylo, kdyby se i ta cena měnila každý den, kdyby to tak bylo, tak podle mě by třeba i wheat byl trošičku vejš. Ale tomato, kámo, já si koupím instantně tomato seedy a budeme na tom nejvíc těžit peníze, protože já fakt sorry, ale nechci furt neustále vyrábět ty semínka, přijde mi to trošičku jako zdlouhavý proces, fakt to takhle dělat nebudu. Nicméně mám teda stack,
A co je tady, kámo? Tady mám nějakýho dalšího týpka, který mi teda nabízí, teda, že mi třeba vylepší farmu dokonce. To je ten týpek, co jsme ho měli tam. Tady máme teda další holku, která mi, taky za dva farm coiny. Mě ještě napadlo, jestli právě třeba někdo to nebude prodávat za jako dráž nebo levnějc, jo? To by mě celkem taky zajímalo, ale vypadá to, že to tak asi není, jako. To je celkem naprd. Počkej, tady mám nějakýho týpka, kdo to je? Mysterious Trader. Jo, pozor, on mi dá za wheat 3 farm coiny. Já jsem prodělal, no já jsem dobrý dement. Takže on tady se vždycky třeba nachází někde nějaký Mysterious Trader, který vám za ty coiny, nebo co jste vyrobili, tak vám dá víc. Tak to je fakt skvělý, no. Tady je další Mysterious Trader. Jo, dávám za to víc. Dávám za to o jeden coin navíc, že já jsem prodělal ty krásu 32 coinů. To je fakt úžasný. Wow. Já jsem fakt prodělal, jak měvs. Ale tak prostě s tím jsem měl asi počítat, no, že mi tady budou chtít vzlávě, jo. To je úžasný. Jasný, no. Dobrý, tak já teda nakoupím nějaký ty semínka. Když máme teda celý stack coinů, tak bychom mohli nakoupit teda ty rajčatový, nebo kolik dostanu za okurku. To bych mě celkem zajímalo, kolik dostanu za okurku u té týpky. 5 coinů, dobře. A u tohohle týpka tam za tomato, počkej, on zmizel. Aha, takže on se fakt normálně neustále přesouvá. Vidíte to sami, že on najednou z ničeho nic zmizel a my ho teda teďka musíme zase někde najít. Je možný, že na tom druhém místě, jak jsme ho tam teďko před chvilkou našli, že to bylo to jako druhý jeho spot, ale co je tady tohleto, prosím tě, kámo, nazdar. Jo, tady ty mi tady prodáváš food trader, že můžu něco tam třeba ten cukr a takhle nakoupit potom, abych z toho udělal teda nějakou tu zavařeninu. No, dobře, když je to teda takhle, tak já teda nakoupím nějaký semena, nakoupíme teda tomato seedy, víc seedy za 3, zrovna to je takový proděl, to je strašný. Nakoupíme ty tomato seedy, máme jich 21, tak to je docela dobrý, abych se přiznal. Dokonce i ten fertilizer bych si mohl jeden koupit, i když mi je podle mě úplně k ničemu. No a jo, já teda asi teda 21 tomato seedu teda potom nějak zasadím a rovnou bychom je teda zase sdělali, ale tentokrát to nebudu tady dávat tomuhle, ale dáme to tomu Mysterious Traderovi. Bohužel jsem to pak podělal. Ale i tak, lidi, já myslím, že na začátek bychom to takhle krásně stačilo, takovýhle krásný úvod do tohohle tycoonu. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like a my budeme pokračovat prostě příště a doufejme, že příště vyděláme hadr peněz, protože tyjo, dneska jsem to fakt podělal. No, nicméně, to bude všechno, my se vidíme příště a zatím, čus.